Na prosazení protikorupčních zákonů má velký vliv také Senát České republiky. Proto dlouhodobě sledujeme také, jak k protikorupčním zákonům rekonstrukce státu přistupují senátoři. Stejně jako poslance jsme se na to teď podívali zblízka a vyhodnotili jsme jejich práci vlastně po třech letech trvání mandátu poslanecké sněmovny. A mezi tři nejlepší patří také senátor Zdeněk Papoušek. Takže Zdenále, pane senátore, tímto vám rekonstrukce státu děkuje za veškerou práci, kterou odvádíš v boji proti korupci a vlastně oceňuje tě jako jedno z nejplatnějších hráčů právě přímo v tom boji a při prosazování protikorupčních zákonů. Samozřejmě přijímáš tímto poděkování i od celého ambasadorského týmu, což je vlastně stovka aktivních dobrovolníků, kterým vlastně tou svojí činností dáváš jasně najevo, že ten boj má i na té občanské úrovni, že má opravdu velký význam. Já si myslím, že děláte velice záslužnou práci, protože vždycky je lepší konstrukce než destrukce a rekonstrukce než dekonstrukce. A vy právě děláte tu konstrukci a rekonstrukci, protože já si toho ocenění velice vážím. Tady je, jak jste si všiml, i moje jméno. Já mám doma dres, kde je napsáno Jágr. Ale toto je daleko cennější dres. Já nevím, jak dělá rekonstrukci Jágr, ale tak asi taky jako rekonstrukci dělá. Takže děkuju za to ocenění.